Dobrý den, dámy a pánové. Teď trošku odbočíme od těch technických záležitostí a dostaneme se do oblasti, která spíš souvisí s legislativou. Nicméně prezentace, která de facto zahrnuje to, co všichni buď to víme, nebo bychom měli vědět, považujeme za důležitou. Kdyby to mělo být jenom opakování, tak ať si to tady řekneme. Odpovědnost statutárního orgánu je celkem široká záležitost. Tato prezentace je specializovaná na technická vybavení nebo technická zařízení budov. Nicméně na začátku si řekneme něco o obecné odpovědnosti, potom něco o věcech, které jsou nějakým způsobem legislativně upraveny, čili odpovědnost, která je zákonem stanovená, odpovědnost, která sice zákonem stanovená není, ale je důležitá a podstatná pro správný chod toho domu. Souhrn a na závěr pozvánku. Odpovědnost statutárního orgánu obecná. Paragraf 159 občanského zákoníku, odstavec 1. Je úplně jedno, jestli jste předseda bytového družstva, předseda společnosti vlastníků, jednatel obchodní společnosti, předseda představenstva akciové společnosti. Všichni v té pozici jsou volenými členy statutárního orgánu. A nejenom předsedové, ale i členové výboru nebo členové představenstva. Takže pokud máte bytový dům, ve kterém funguje předseda a k sobě má dva lidi, aby tam v tom výboru někdo byl, tak ti dva mají úplně stejnou odpovědnost jako ten předseda. Aby si nikdo nemyslel, že za všechno může předseda, tak jak to leckdy v těch domech bývá. V odstavci 1 se mluví o takzvané péči řádného hospodáře. To je pojem, který tam zákonodárce dal v dobrém úmyslu a už ho nějakým žádným způsobem nespecifikoval a nikdo ho dál nerozvinul. Čili ty pojmy loajalita, potřebné znalosti a pečlivost nejsou nikde rozvedeny. A to dokonce ani ty potřebné znalosti, což v okamžiku, kdy kdokoliv z nás chce vykonávat nějakou pracovní pozici, tak musí dokládat, že na to má nějakou kvalifikaci, že má nějaké vzdělání, předkládáme výuční listy, maturitní vysvědčení, diplomy a tak podobně. Ale v okamžiku, kdy chcete dělat voleného člena statutárního orgánu, čímž na sebe berete obrovskou zodpovědnost a nejenom majetkovou, tak po vás nikdo nic nechce. Nikdo nechce vědět, jestli máte legislativní znalosti, jestli máte ekonomické znalosti, jestli máte technické znalosti, které budete pro tu funkci potřebovat. Což já osobně teda se domnívám, že to je velmi špatné. V souvislosti s tím v odstavci 3 je uvedeno právnickým jazykem to, že pokud jako volený člen statutárního orgánu uděláte nějaké rozhodnutí, kterým bude třetí strana poškozena, a ta třetí strana bude po právnické osobě, kterou zastupujete, to znamená po společenství nebo po bytovém družstvu, požadovat náhradu škody a nedomůže se jí, tak tu náhradu bude požadovat po vás. Vy jste v tuhle chvíli ručitel v rámci té právnické osoby. Výše škody není nikde omezena, tudíž se má za to se ručit celým majetkem. Čili pokud jsme členové statutárních orgánů, tak v každém okamžiku musíme mít na paměti při našem rozhodování, že můžeme ručit za škodu celým majetkem, který máme. Proto taky spousta členů statutárních orgánů, kteří se pohybují, řekněme, minimálně na hraně, tak radí nevlastní nic a všechny majetky vlastní jejich rodinní příslušníci a kamarádi a přátelé a známí. Teď se dostáváme k bodu 2, to znamená zákonem upravená odpovědnost. Tady to mám rozdělené od oblast, kde sice je to zákonem stanovené, ale leží to ta odpovědnost na dodavateli nebo distributorovi, což jsou v zásadě všechna měřící zařízení, za které ten dodavatel odpovídá za jejich správnou funkčnost a výměnu. Tam, kde je to na statutárním orgánu, kde sice zákonná povinnost je stanovená, ale
už je to na nás, tak je to oblast elektrických zařízení, elektroinstalace ve společných částech, případně hromosvody. Kolega měl celou prezentaci na oblast požární ochrany, takže hasicí přístroje, pokud máte hydranty nebo elektronický požární systém, tak za to, že je všechno v pořádku, že hasicí přístroje jsou pravidelně servisovány, vyměňovány, že hydranty jsou plně funkční, stejně tak jako ten požární systém, tak zase odpovídá statutární orgán. Obdobně je to u výtahu, u plynových kotelen, které sebou nesou spalinové cesty. Pokud si vyrábíte v tlakových nádobách vlastní teplou vodu, tak je to obdobné. A co je možná potřeba ještě jednou zdůraznit nebo říct nahlas, jestli se jedná o studenou vodu nebo o teplou vodu, která se v budově užívá, obě dvě tyto kategorie musí mít kvalitu pitné vody. Pojem teplá užitková voda už řadu let neexistuje, čili i teplá voda, kterou si vyrábíte pro potřebu v bytovém domě nebo v budově obecně, musí mít kvalitu pitné vody. Tady jsem vypíchl ten paragraf, na základě kterého už opravdu hodně dlouho to se platí. Dostáváme si odpovědnosti za technický stav, která není zákonem upravena. Nicméně vy odpovídáte za celý ten majetek, celou budovu, takže se nemůžeme vyhnout odpovědnosti, přestože pravoplánově to není někde uvedeno v legislativě. A vezmeme to tak, jako kdybychom do té budovy vstoupili a po té budově se budeme procházet nebo dívat. Takže vstup do domu. Začneme u těch dveří, vstupní portál. Dveře do domu jsou nejnamáhanějším prvkem, který se v domě vyskytuje, protože ty desítky nebo stovky lidí, kteří v domě bydlí, tak každý den několikrát z domu vycházejí, zase se vracejí zpátky. Ty dveře musí splňovat celou řadu bezpečnostních parametrů. A musíme počítat s tím, že budou pravděpodobně i nejčastěji měněny nebo opravovány. V řadě bytových domů kromě dveří jsou skleněné výlohy, tak aby do toho prostoru zádeří byl dostatek světla. Setkal jsem se s tím, že tady tyto skleněné výlohy byly nějakým způsobem poškozené nebo dokonce rozbité a byly z jednoduchého plochého tabulového skla, což je obrovské riziko, v okamžiku, kdy není ten střep nějakým způsobem odstraněn, zvlášť u malých dětí, které jsou zvědavé, neposedné a může tam dojít velkému zranění. Takže tě skleněných výplní používat pouze bezpečné sklo, to znamená takové, které se buďto při nárazu nerozsype, nebo pokud ano, tak na neostré, drobné kousky, které nikomu neublíží. Pak tam máme zabezpečení vstupu pouze oprávněným uživatelům, různé přístupové systémy, elektrické, elektronické zámky a tak podobně. Co je možná až úsměvné, ale já to tady zmíním, jsou schody ke vstupu do domu nebo přístup pro kočárky a pro lidi se zhoršenou pohyblivostí. Celá řada, zvláště těch panelových domů, jsou postaveny v nějaké mírné svahu, mají tam třeba 10-12 stupňové schodišťové rameno. A ty schody jsou v takovém stavu, že zdravý člověk má něco dělat, aby po těch schodech bezpečně vyšel a sešel. Takže lidé, kteří používají vole, berle nebo dokonce vozík, tak mají velké problémy se do toho domu dostat a nebo se z něj bezpečně dostat. Obdobně maminky s kočárkama po těch úzkých polenicích. Čili to jsou všechno věci, které my možná bereme leckdy jako samozřejmě součást našeho života, ale dobré se na ně podívat i očima těch, kteří nejsou tak mladí, nejsou tak zdraví, jako my. Kampu odbočím, ale má to souvislost. Relativně nedávno moje žena, která pracuje jako družinářka, měla v rámci jakéhosi programu
na návštěvě u dětí paní, která je nevidomá. A ta ty děti seznamovala s tím, jaký to je, když člověk nevidí a musí se pohybovat v tom našem světě vidoucí. Takže to mě tak trošku navedlo k tomu, abych se zkusil dívat jejich očima, lépe řečeno, to, co by je mohlo postihnout v okamžiku, kdy opravdu nevidí, mají se pohybovat v běžném životě, v běžných situacích. Musím říct, že my vidoucí opravdu připravujeme těmto našim spoluobčanům takové fatály, takové problémy, že je obdivují opravdu, že se dokáží vůbec v našem vidoucím světě orientovat. Zkusme se podívat na naše domy, třeba očima těchto našich spoluobčanů, nejenom spolubydlících. Dostaneme se dovnitř, do domu, schodiště, zábradlí, schody. Vážení návštěvníci, připomínáme, že v přednáškovém sále Pavlon A1 právě probíhá seminář s tématy pozice člověka, který tady stojí a mám, aby se srozumitelně vykládat, tak moc je nepříjemné. Já si dovolím vám si trošičku pauzu, aby ho nepřekřikoval. Rozumíme. Vidí se na nějakou. Tady těch problémů až tak moc nebývá, ale dovolím si upozornit na jeden zase z praktické zkušenosti. Jsou schodiště, která jsou olepena nějakým PVC, hrany jsou olepeny takovými hranovkami a používání se ty hranovky většinou otřepí, uvolní. A toto už zase může být pro lidi, kteří mají třeba trošku nějaký problém s pohyblivostí, může být nebezpečné, zvláště při cestě dovnitř, kdy zakopnou to takovou hranu a skutálet se pod to schodištěvém ramenu, určitě není nic příjemné. Obdobně, pokud máte ty schody dlážděné, zase jsou tam ostré hrany, pokud nějaká dlaždice vypadne, zase může to být problém. Sklepní prostory optimálně samozřejmě, aby byly přístupné pouze oprávněným osobám. A zmíním únikové prostory. Toto tady kolega už myslím dvakrát vykládal, že vlastně nemáme jiný únikový prostor, než jsou chodby a podesty našich domů. Víme, jak to v těch domech vypadá, že tam jsou chytičky, že tam jsou botníky, že tam jsou kočárky, že tam jsou boty před dveřma a tohle všechno musí jít pryč. A pokud budete mít problémy s lidmi, že nebudou chtít uvolnit tyto prostory, doporučuji relativně jednoduchý test. Stačí do čtvrtého patra toho člověka zavést, vzít nějaký tmavý šátek, zavázat mu oči, říct mu, máš vteřinu na to, aby se nadechl a nechat ho ty čtyři patra sejít. Jestli to zvládne, aniž by ty čtyři patra se musel podívat nebo se musel nadechnout, tak má klik, že má velikou šanci v případě zahoření, že přežije. Ale když zahoří, tak největší problém není oheň, ale je ten kousek ty splodiny. Jakmile se člověk nadýchá, to je ten problém. A jakmile budete mít v té unikové cestě jakoukoliv překážku, kdyby to byla hloupá bota, tak už to může znamenat poslední vaše životní letech. Vnější prostory. Fasáda. To znamená, v jakém je stavu, když se projdete po městě, tak určitě uvidíte spoustu domů, ze kterých ta omítka opadává. Je to součást nemovitosti, je to společná část, odpovídá zase za to statutární orgán. Na té fasádě může být upevněna celá řada věcí a stejně tak na balkoně. Pokud na balkon si někdo dá parabolu, no budiš, není to nic pěkného, ale je to balkon, který má, buď to je jeho, anebo má jeho to právo užívání výlučného. Nicméně pokud vám někdo dá parabolu do zateplovacího systému, tak jak jsme to mnohokrát viděli, a ještě si tam pěkně protáhne ten antenní svod, znamená to, že při každém dešti ta voda natíká dovnitř toho fasádního systému, dochází k jeho poškozování. Nemluvím ani o tom, že samozřejmě tohle musí být pouze se schválením členské schůze nebo zhromáždění vlastníků. Střecha. Máme v zásadě střechy sedlové, střechy ploché. U těch sedlových je to relativně jednoduché. Potřebujeme kontrolovat krytinu, všechna napojení, všechny zlomy, jestli je všechno v pořádku, nikde nezatíká.
jestli jsou hromosvody upevněné tak, jak mají být, jestli je zajištěný přístup ke komínu a jestli je zajištěný odvod vody od budovy. To znamená, jak vodorovný okap, tak smysly svod, jestli někde není ucpaný, nebo naopak, jestli není díravý a neprotíká ta voda a nespůsobuje nějaké škody třeba na cizí majetku sousedního domu, protože pravděpodobně taky jste mnohokrát viděli, že na jednom domě je rýna, která je prorezlivá a potom, že kdy prší, tak ta voda cáká na ten sousední dům a ten tam má takový mokrý mapy a začínající plíseň. Co se týče ploché střechy, tak ploché střechy to je problematika, o které by se dalo diskutovat hodiny a hodiny. Já tady zmíním jenom opravdu ty nejdůležitější, nejzákladnější věci. Základem každé ploché střechy je stav hydroizolace. Ať už ten materiál je jakýkoliv, tak musí být v naprosto perfektním stavu, nepoškozený, zejména nepoškozený mechanicky. Co v současné době v těch klimatických změnách, k čemu dochází, tak to je nejčastěji degradace tohoto materiálu díky velkým, velmi vysokým teplotám a díky působení ultrafialového záření. A potom naopak v okamžiku, kdy naprší a ta voda tam zůstane stát, když zůstane stát voda na ploché střeše a je tam dlouhodobě, je to velký problém a je potřeba okamžitě tu střechu opravit. Ještě upozorním na oblechování a ty, kdo se to někdy trošičku podceňuje, zvláště směrem k fasádě, směrem z budovy je potřeba udělat takový přesah, aby ta voda byla bezpečně odváděna od fasády, aby nestékala po fasádě a nedávala tak prostor zase pro zavlhání a vznik řas a různých vykulišeníků na fasádě jako takové. No a co se s plochou střechou dá dělat, kromě toho, že tam budeme mít jenom nějakou hydroizolační folii a budeme ji čas od času opravovat? Můžeme takovou plochou střechu smysluplně využít v podobě tzv. Vegetační střechy. Je ten schematický obrázek má za úkol znázornit, jak to na takovém běžném domě může vypadat. To znamená, voda, která na tu střechu naprší, nemusí jenom tak bezúčelně otéct do kanalizace. Mimochodem, při charakteru srážek, které jsou v posledních letech, kdy je dlouhé období sucha a potom přijde výrazný přívalový déšť, tak ta dešťová voda působí problémy i v té kanalizaci, protože kanalizace není schopna pojmout takový objem vody, který krátkodobě naprší a v ten okamžik jsou takové ty situace, kdy voda vystupuje z kanálu, zvedá poklopy, teče po silnici a působí následné druhotné škody po dopadu na třeba na střechy těchto domů. Čili můžeme vyřešit několik záležitostí tím, že umístíme vegetační střechu na stávající plochou střechu, snížíme okamžitý odtok ze střechy. Ta zelená střecha zadrží určité množství vody a pouze to, co je přebytek, tak odtéká. My můžeme udělat ještě tu věc, že si vybudujeme akumulační nádrž u domu, tím pádem ještě více snížíme odtok do kanalizace. To je jeden pozitivní efekt. Druhý je ten, že v akumulační nádrži budeme mít nějakou vodu, kterou můžeme následně využít, ať už třeba pro zálivku té vegetační střechy v období sucha, nebo další využití třeba v kombinaci s šedou vodou na splachování toalet. V okamžiku, kdy přestane pršet, začne vegetační střecha působit pozitivně na své okolí tím, že voda se odpařuje, ochlazuje své okolí, zlepšuje a v celém tom prostoru kolem domu je to klima úplně jiné než v okolních prostorách. Vidíte tady nakreslená dvě přesílka. Tam, kde to je možné, tak můžeme vytvořit pomocí vegetační střechy úplně nový sociální prostor pro obyvatele toho domu.
neříkám, že to je použitelné pro absolutně všechny domy, ale tam, kde ten výstup na střechu je, kde je třeba výjezd výtahovou šachtou až na střechu, nebo jsou tam schody, tak je to určitě jedna z variant, jak se posunout. Co se týče vegetačních střech, máme základní rozdělení do tří kategorií. Jsou extenzivní, semi-intenzivní a intenzivní, které jsou charakterizovány tou vegetací, která na nich roste. Pro lepší názornost tři fotografie, toto jsou ty intenzivní rozchodníkové, semi-intenzivní louka a extenzivní, ten vlastně zahrádka. V současné době absolutně nejpoužívanější jsou ty rozchodníkové. Odpověď na otázku, proč, je to strašně jednoduché. Když už se ten dům rozhodne, že tu vegetační střechu si pořídí, tak si většinu nenajde jeden nebo dva, kteří by se dlouhodobě o ní starali, takže je jednodušší dát tam nějaké sukulenty, které jsou schopny vydržet to dlouhé období sucha mezi dešti, no a potom nějakou část vody zadržet. Dalším důvodem, proč tyto střechy jsou tak populární, může být i technický stav střechy, protože tady tyto rozchodníkové vegetační střechy potřebují relativně malou vrstvu zeminy, čímž pádem jak výškově s ohledem na atiku, tak váhově nezatěžují tolik střechy, takže jsou jednodušší k realizaci. Co se týče přínosu, už jsem mluvil o regulaci teploty, fungují i z hlediska izolace proti hluku. Prodloužení životnosti střechy. Mluvil jsem o tom, že na střechách, řekněme těch typicky s krytými asfaltovými pásy, v letním období jsou měřeny teploty kolem 70 stupňů Celsia. Samozřejmě ten materiál to nemůže dlouhodobě vydržet, proto taky se každých třeba 5 let mění nebo doplňují asfaltové pásy tady na těchto plochých střechách. V okamžiku, kdy tu hydroizolační vrstvu přikryjeme skládkou vegetační střechy, není namáhána teplotně, protože i při těch největších vedrech tam naměříte někde kolem 20 až 25 stupňů Celsia. Není to namáháno sluneční záření. Paradoxně vegetační střecha, pokud ta hydroizolační poli je odolná proti prorůstání kořínku, tak vám prodlouží životnost hydroizolační folie na řádově desítky let, 30-50 let, není problém. Mluvil jsem o zádržné funkci srážkové vody, kterou pro vaši informaci zhruba 500-metrová střecha zadrží ročně kolem 100 kubíků vody, a to v těch nejnižších nebo nejvyšších srážkových oblastech. Estetická hodnota vytvoření sociálního prostoru a upozorní na ten poslední řádek, úspora na platbě za srážkovou vodu. Kdyby se měli ozvat zástupci bytových domů, opravit mě, nikdo se neozývá, kdo z vás v bytových domech platí za srážkovou vodu? Nikdo. A proč já to tady píšu? Protože víme o tom, že existuje tlak, který je celkem odůvodnitelný, zejména ze strany vodáren a kanalizací, na to, aby i bytové domy, jenom podnikatelské subjekty, ale i bytové domy by platili za srážkovou vodu, protože, jak už jsem řekl, na takovou střechu, když napadne přívalový déšť, tak veškerá voda v tuto chvíli bez užitku otíká do kanalizace a tam působí problémy. Proto se musí stavět velké retenční nádrže a další obranná opatření proti zvýšeným protokům dešťových vod. Takže sledujte i tuto oblast, mělo by se nás to týkat v relativně krátké době, jak bytových domů, tak rodinných domků. Mluvil jsem o skladbě vegetační střechy, takže na základ, jako základ samozřejmě musí být kvalitní střešní konstrukce. V případě vegetační střechy vždycky se provádí sondy, provádí se
samozřejmě statický posudek, tak aby se zjistilo, jakou zátěž ta konstrukce unese. I hydroizolační folie tloušťky zhruba 2 mm musí mít atest proti prorůstání kořínku, tak aby nedošlo právě k poškození z té vegetační vrstvy. Pak separační vrstva, substrát, zeleň. Co se týče zatížení, od zhruba 80 až do 6 metráků na metr čtvereční, to už jsou opravdu vysoké vrstvy, někde kolem 50 cm, tam už se můžou pěstovat i nějaké keře či menší stromy. A s tím souvisí i výška skladby, která je zhruba od těch 10 do 50 cm. A po relativně dlouhém čase věnovaném vegetační střechy se podíváme na jednu z posledních věcí, které jsme se na domě ještě nevěnovali. Jsou to obecně výplně stavebních útvarů, čili okna a balkonové dveře. Co se týče funkcí, tak měli by zajistit obměnu vzduchu v objektu. Z hlediska toho, že máme dneska většinou domy zaizolované, říkám, že máme takové trošičku termotašky z těch domů udělány. Tím, že tam máme plastová okna, balkonové dveře, tak jsme zatěsnili ten dům ještě víc, čili ta funkce větrání tam nabyla na ještě významnější důležitosti, než která byla dříve. Ovšem současně musí plnit i ty tepelně izolační vlastnosti, stejně jako zvukově izolační. A potom v neposlední řadě je tam i jakási délka životnosti a jakási estetika, která dotváří dům jako celek. Co se týče materiálu, bývají vyrobeny buď to z kovu, což bývá dominantně hliník v posledních letech, dřevo nebo je takzvaná euroukna, ale převážná část těch výplní je plastový. Co se týče kování, tak jsou buď obvodové nebo celoobvodové. Tady je to kování naznačeno. Vidíte, že už to opravdu dávno nejsou dva panty a jedna nebo dvě klíčky. Je to docela složitý mechanismus, který je potřeba udržovat neustále v dobré kondici, starat se o něj a seřizovat je jako jakékoliv jiné strojní zařízení. Mluvím o tom i proto, že v praxi se setkáváme s celou řadou závad, která bohužel uživatelé těch oken berou jako samozřejmost. Svěšená křídla. Křídlo poklesne vlivem gravitace, následně v té spodní části samozřejmě drhne orám, takže máte problém. Otevřít to okno máte problém, zavřít, musíte ho nazvednout, zasunout, máte problém s klikami, protože musíte používat větší sílu k tomu, abyste to okno mohli otevřít. Co je vysloveně zdraví až u životu nebezpečné, tak jsou křídla, která vypadávají z toho horního pantu v okamžiku, kdy otevíráte na ventilač. Byli jsme v jednom bytě, kde takhle to křídlo vypadlo. Kolega říká, tady vám vypadává okno, vám to nevadí, paní? A ona říká, no já ho radši neotevírám to okno. No, čili to okno přestalo úplně plnit tu svoji základní funkci ventilace a zvukové či tepelné izolace. Těsnění. Těsnění, která jsou standardně dodávána z okny a která nám garantují právě tu tepelnou a zvukovou izolaci, jsou buď to gumová, anebo silikonová, ale v zásadě jedno, jaký je to typ těsnění, jejich životnost při neudržování je někde kolem 10, maximálně 12 let. Pokud je udržujete, můžete prodloužit jejich životnost třeba na 15, nebo na 20 let. Ale samozřejmě záleží taky od toho okolního vlivu, v jakém prostředí ta okna jsou a tak dále. Čili toto ten prvek, který je tam jeden z nejdůležitějších utěsnění, opravdu po 10-12 letech je potřeba většinou měnit. Mimo jiné proto, že když je zvýšený příklad
křídla na rám, tak zatěsnění jsou dlouhodobě stlačena, nemají prostor na to, aby se aspoň trošku narovnala, vytvořila ta zpátky tu zvyklou mezeru, která je základem izolace. Tím pádem dochází vymačkání, protože neplní potom zase tu svoji tepelně izolační funkci, tak je potřeba ještě zvýšit ten příklad, tím pádem se ještě víc degraduje. A další závody, které na těch ovnech zjišťujeme při nějakých návštěvách bytových domů. To, co je potřeba udělat, čili ten servis, je potřeba udržovat celý rám a celé křídlo v čistotě. Není to jenom spodní část rámu, je to celé křídlo. Můžu vám říct, že jsou případy, kdy hlavně v té horní části rámu je evidentní, že za těch třeba 10, 12, 15 let se tam ten člověk vůbec ani nepodíval, že tam do toho rukou nesáhl. Přitom se tam ukrývá jednu z těch nejdůležitějších částí kování, takzvané nůžky, které umožňují právě to otevírání a vyklápění okna, které samozřejmě potom nefungují tak, jak by měly. Kontrola případa krytek odvodňovacího kanálku. Zase je to prvek, který má zabránit průtoku dešťové vody do rámu jako takového. Většinou po těch 10 letech buď to tam nejsou, nebo jsou natolik zdegradované, že zase neplní svoji funkci, rozpadají se v ruce. Potom je potřeba promazat kování, zkontrolovat kliku, horizontální, vertikální nastavení, tak aby ta okna fungovala tak, jak byla z výroby dodána, čili musí se vyrovnat to svěšení. Je potřeba zabezpečit plnou funkčnost ovládání a bezpečnosti, očistit těsnění a impregnovat jej a nastavit optimální příklad. Tam, kde takovýto servis průběžně nefunguje, tak potom už se řeší jenom ty důsledky, což bývá většinou výměna celého těsnění, části kování nebo celého kování dokonce. V některých případech je potřeba i vyměnit panty křídla, které jsou třeba zrezivělé. No a v některých případech i přesklení, ale pokud se provádí ten servis tak, že se třeba vymění těsnění, vymění se část kování a to okno se dostane do funkčnosti takové, jakou mělo na začátku, tak pořád je to výrazně levnější, než když je potom potřeba koupit a vyměnit vlastně celé křídlo. Závěrečný souhrn. Doporučujeme nastavit si termíny pravidelných zákonných kontrol a revizí, takový kalendář kontrol a revizí. Průběžně kontrolovat a opravovat riziková místa. Vždycky ta prevence a opravovat něčeho v zárodku dřív, než z toho je velký problém, je levnější a efektivnější, než následně řešit velkou opravu, třeba výměnou. Doporučujeme naplánovat si investice s ohledem na životnost materiálu ve vašem domě. Když budete vědět, že, jak jsem řekl, těsnění vydrží zhruba 10 let, tak musíte počítat s tím, že každých 10 let to těsnění po celém domě na okně vymění. A to si naplánovat finance. Může se stát, že těsnění vydrží 12 let nebo 15 let, ale vy budete připraveni a ty peníze budete mít. Při rozhodování o dodavateli myslete na funkčnost a životnost, až posléze se ptejte na cenu jako takovou. A na závěr jsem slíbil pozvánku, takže vás všechny teďka zvu na konferenci Tepny domů, která se zabývá TZB Brně 26. 27. března a pořádáme ji jako celý spolek pro náš dům. Děkuji za pozornost a věřím, že aspoň některá informace, kterou jsem tady dneska podal, bude pro vás užitečná a prospěšná. Díky. Tak. Už to víte. Za všechno nesete zodpovědnost. Je vám to jasné. Ano, otázka?
To je dobrá otázka. Jak je řešena bezpečnost v případě, že vybuduju vegetativní střechu? Bezpečnost je součástí projektu a je vybudování dostatečně vysoké, pevné a bezpečné zábrany. Bez toho to jednoznačně nejde, protože jsme ve výšce. Že? Takže je součástí, systém zábrany musí být vyšší než standardy a musí být dostatečně hustý, aby se opravdu nedalo škodovat. Tam ještě otázka? No, Laďo, to je na tebe. Otázka zní velice jednoduše. Jaké jsou pravomoci pro zpřístupnění bytu, pokud nepředložil vlastních třeba revizi plynu, že jí má? Čili za A, má-li výbor právo žádat tuto revizi od toho vlastníka a jestli má možnost se někdo dostat do toho bytu? Tak v tohle okamžiku mám pro vás docela špatnou zprávu. Protože občanský zákoník stanoví spoustu povinností, které má statutár, ať už společenství nebo bytového družstva, splnit, ale ty pravomoci, aby je mohl vymáhat, jsou takřka nulové. Čili co se týče revize plynového zařízení, které je součástí bytu, čili ve vlastnictví toho vlastníka bytu, na to nemáte žádnou páku. A do bytu můžete vstoupit pouze za předpokladu, že máte podezření, že ten vlastník nějakou stavební činností či jinou činností zasahuje do společných částí nemovitosti. Musíte se s ním domluvit, že vás tam pustí, když vás tam nebude chtít pustit. Tak v tomhle doporučujeme obrátit se na stavební úřad, pokud teda tam evidentně dělá nějakou stavební činnost, aby tam provedl kontrolu. Většinou to funguje tak, že na pracovníky stavebního úřadu ti vlastníci reagují, že do toho bytu pustí, ale může se taky stát, že ten pracovník stavebního úřadu z toho bytu vyjde a následně dostanete jako statutár dopis, kterým vás informuje o tom, že vlastník zasáhl do společných části nemovitosti, nějakým způsobem je upravil nebo poškodil a vy jako statutár máte povinnost je uvést do původního stavu. Takže nevím, jestli jsem odpověděl úplně přesně na to, co jste se ptal, ale opravdu je to problém a ty pravomoci v rukách statutárních orgánů bytových domů jsou minimální. Pán si má... Už se zeptám, přinesu to. Doplním, ta otázka je složitá v návaznosti těch revizí, protože na vás nezapomenu, protože oni jsou zákonné i pro toho vlastníka jako takového. Vám tam nezbývá v podstatě nic jiného, než si zkusit povolat na pomoc třeba distributora s tím, že vy oznámíte, že máte podezření a obavy, že z toho bytu je cítit plyn. Jo? Bohužel jsou to takové obezličky, dokonce když si dostanou, dáte v úvozovkách nějaké sankce, oni jsou nevymahatelní. A ono podobná je ta otázka, která padla teďka. Mám chodbu, čili unikovou cestu, je tam vlastník nebo družstevník, který tam má složený nepořádek, nějaké věci. Já ho vezmu, aby to uklidil, on to neudělá. Já na sebe zabonzuju, že tam nemám pořádek, přijde tam orgán, který, řekl bych, vypočítá pokutu, no, nebo nějakou sankci. Oni vystaví určitému společenstvu, ale vy v ten moment máte možnost uplatnit tuto sankci vůči tomu vlastníku až do úrovně soudního sporu, abyste to vymohli. Jo? Je to hrozně kostrbat. Jo? Já s vámi úplně souhlasím, toto jsou věci, na které jsme upozorňovali už při začátku toho nového občanského zákoníku a zákona o korporacích. Tam nikdo nechtěl nést tu politickou odvahu, to riziko, že by to mohlo být nějak křížku s nějakýma jinýma legislativama. Je to špatně, musí se na to opravdu chodit jakoby obezvičkou.
Takže v momentě třeba u toho plynu, když se obrat teda distributora, on první udělá, že vyzve toho svého odběratele, že on ví, kdo vlastně mu ten plyn prodává, jo, a bude chtít třeba doložit tu revizní zprávu. Tak už jenom tento dopis může způsobit, že se začne něco dít, že obvykle je to nějaký bruch, no, zelený, nebo něco takového. Víme, že na většinu obyvatelstva to funguje. Paní, ano? Moment, máte pravdu, ano, on ohrožuje celý dům. On ohrožuje celý dům, ale tady není žádný legislativní nástroj, ani u SVJ, ani u bytového družstva, který třeba by řekl, běžte si za policajtem, on když s váma půjde, není. V úvozovkách vyrazení dveří může být pouze v případě, že máte opravdu oprávněné obavy o výbuch. Jo, prostě cítíte tam ten plyn jednoznačně, jo, musíte to mít ještě svědka, a jo, je to hrozně složitý, je to nešikovný, jo, úplně s váma souhlasím, ale bohužel to nemá oporu. Já takový mikrofon. Ano, z tohohle pohledu bytové družstvo by mohlo být v lepší situaci, z toho pohledu, že vy ho vyzvete, že tehdy a tehdy tam posíláte toho a toho technika, on ho tam nepustí, v ten moment se zase musíte obrátit na stavební odbor a řešit tuhle problematiku takhle. No tak mi tam pošlete na revizního technika, respektive servisáka, který to odstraní, vystaví vám fakturu a máte-li to v domě nastavený tak, že si tohle platí vlastní, tak to po něm budete uplatňovat. Jo? Tím zlikvidujete riziko, akorát zůstanou vyset někde nějaký braky, který by měl zaplatit ten člověk. A to budete po něm v podstatě vymávat. Jo? Standardním způsobem. Protože správně může být zapojený a dodávka může být realizována pouze na konci daná zařízení. Čili tady zkusit v podstatě opravdu zase jít přes toho dodavatele energií, vy ale nevíte, kdo to je, čili přes distributora energií. Jo, jako je to hrozný kolotoč hledání těch různých cestiček, jak se tomu dostat a odstranit. Jo, ale jde o tu bezpečnost, jo. No, protože co z toho, že vy budete maximálně činit, bo tam opravdu ten plyn bude utíkat a vybuchnout. Co si budeme vykládat. Můžu vám říct, že já mám před sebou taky takový jeden oříšek, nám tam bude končit jeden nájemník, on je nemocný psychicky a já přemýšlím, jak to v podstatě udělat, aby vytekoval ten plyn a on třeba neukopil ten byt. No, takže... Pán by myslím chvíličku předlává, takže já vás výsledku per partes. Voláte hasiče a ti už můžou všechno. Já to řeknu. Zebrat klíče. Takže, první otázka byla... Jo. V momentě, kdy vy tam namontujete nějaký systém, který bude detekovat únik čehokoliv, máte průkazný důkaz, že tam je ten únik a už se můžete obracet na přímo činné složky České republiky, čili hasiče nebo policii. Jo? A ti mají oprávnění vstoupit. Takže když vy tam máte ty detektory, přijde vám hláška, tak v podstatě vy se můžete přímo obrátit, zavoláte na hasiče, řekne, víte, tom a tom je u nich plynu, čilo, takové potřeba, abyste to řešili, nemůžu se tam dozvonit. Oni vám řeknou, nezvonit, je tam plyn, jedeme tam, vyrazí ho dveře, tady do pořádku.
Jo? Protože vy jste si zabezpečili tím systémem průkazný důkaz, že jste se nerozhodli ty dveře rozkopnout jenom tak, abyste ho našli. Jo? Čili máte důkaz. No a pak tam je otázku poslední, asi bych řekl. V domě říkají všem, aby nezamykali a nezamyká. No to je těžký. Ideální nejlepší řešení převést ten systém na ten panik, protože ten se odemyká pohybovými kliky. Takže a i když bude zamykat, tak vlastně se nic neděje, protože mě bude dosaženo průchodnosti. Když budu utíkat ven, tak tou klikou si prostě odemyšu. Já vím, že to není úplně ideální rada, ale oni ty systémy zase už nejsou tak drahý. Jo? Poslední otázka úplně. Prosím vás, kolečko není dobrý, protože když za váma stojí 15 lidí, je tam zakouřený, něco hoří, kolečko nenandete. To musí být klika. Mluvím o normě, jo? Nebo o té bezpečnosti. Tak. Ano, já vím, je tam klika, je tam ještě kolečko, kterým zamykám, ale prosím vás, kolečko už je špatně. Představte si to, že máte zavázané oči, na vás tam tlačí 5 lidí a vy budete hledat pod klikou nějaký kolečko. Když je klid a ticho, končím diskuzi. Je to tak? A nenechám... Ne. Já se za vám... Pošlete mi adresu, já se za vám stavím a ukážu vám, že kolečko nenandete. No moment, ale to je o vás. Co když náhodou v tom předku bude návštěva? Od někoho a začne hořet a o žádném kolečku neví. My se musíme dívat na ten problém obecně.